Přátelé, já vás zdravím. Dneska zkouším takovou srandu natáčet jenom na půl ksichtu. Protože to jsem ještě nikdy neskoušel, asi tak různě hraju s tím displejem. Jinak nebojte se, nechybí mi druhá půlka, jo, a to jenom tak zkouším. A chtěl jsem říct, po ránu dobrá SMSka, covid negativní. Já jsem si to tak nějak myslel, protože já jsem si nerozesral imunitu. Jo, já jsem se nenechal vakcínovat. Takže já si myslím, že to by bylo trošku nespravedlivý, kdyby lidi, kteří si svoji imunitu chránějí a nenechají si ji nějakýma pochybnýma vakcínama narušit, tak by potom měli dostat covid. Ten covid, ať si klidně chytnou prostě lidi, kteří si tu imunitu oslabili právě, že šli na první dávku, na druhou, na třetí, pak si to dali ještě posílit čtvrtou dávkou třeba někteří, že? Takže takový lidi, jako když dostanou covid, já si myslím, že to je naprosto v pořádku, ale já si myslím, že proč já bych měl dostávat covid, když já jsem ani jednou na žádný vakcinaci nebyl a v životě nepůjdu, jo? V životě ne. Takže dobrá zpráva. Tak se mějte krásně, lidi, a čau.